Mám pro vás důležité info a tím je to, že jeden z vás si bude moc vybrat cokoliv v item shopu a je jedno, kolik to bude stát V-Bucksu. Jediný, co pro to musíte je udělat, je jít do obchodu, do support creatorů, zadat moje jméno, něco si tam koupit, poslat mi fotku, jak jste si něco koupili na e-mail, který máte v popisku videa, a nebo mi to poslat na Instagram, odkaz je taky v popisku videa, a to je úplně všechno. Než mi se dokážete představit, a tohle to tady úplně... Můžete mi vysvětlit, co to bylo? Že vlastně to solární pole se, dejme tomu, aktivoval ten maják a dost je reálný, že jakmile se tohle to všechno aktivuje a tohle se otevře, tak z toho něco vylítne. Loot Lake. Momentálně nejsledovanější místo ve Fortniteu. Každý ho zná, každý o něm slyšel a každý se diví, co se tam k sakru nachází. Jo, co guys, vás vítám u nového videa ze hry Fortnite a v dnešním videu se půjdeme podívat na Loot Lake, protože dva dny jsem se tak nějak nevěnoval Loot Lakeu a strašně moc věcí se tam změnilo. Pojďme se na to podívat zblízka, jak se můžeme všimnout, tak už se nám první, dejme tomu, shard, nebo ne shard, pardon, já se omlouvám, já tomu furt říkám shardy, ale ono se to jmenuje úplně jinak. První ruina se nám tak nějak dostala do prostředka a aktivovala nám jakýsi tunel, neboli, já nevím, jakýsi zdroj energie. Tohle je podle mě nějaký plazmový kanón, protože se můžeme podívat, že ano, vypadá to jako plazma, protože víme, že plazma je opravdu hodně silná, vlastně hodně silný zdroj energie a potřebujete opravdu hodně energie na to, abyste vytvořili plazmu, která má v sobě ještě víc energie, než vy si dokážete představit, a tohle to tady úplně... Můžete mi vysvětlit, co to bylo? Odkud se to tady vzalo? Hej, jakože... Co? Prosím vás. Dej to tam. Nějak to nechápu. Když jsme přišli nahoru, tak to tam zapadlo. No nic, dobře. Tak už tady máme první část. U každé z těch částí jsou symboly. Řeknu vám důležitou věc. Pokud mě nesledujete na Instagramu, tak to napravte. Běžte do popisku videa, nebo tady máte jméno, jak jsme na Instagramu. Na to jste čírnou, že naopsat minimut. A právě na Instagram už jsem nějak předevčírem, nebo včera dokonce, ne, předevčírem jsem sdílel všechny znaky, které tady budou. Teďko mě tady můžete vidět na obrazovce. Můžeme vidět, že těch znaků je opravdu mnoho. Není jich málo, je jich vlastně úplně stejný počet, jako je, dejme tomu, tady těchto z těch dajmajích tunelů, takže tady máme 2, 4, 5 tunelů. No a my samozřejmě tady máme 5 symbolů. První symbol to bylo takovej, no dejme tomu, že ten první symbol teda připomíná nějaký kelímek. Teď tady máme druhý symbol, což, co tohle to je přesně za symbol? Já musím přiznat, že tenhle ten symbol už jsem v reálném světě samozřejmě někde viděl. Je to taková ta 2D, že to není 3D, že se to za váma furt točí, což je docela pěkný efekt a furt vlastně to kouká na vás. Ale teď je důležitý, co ty symboly znamenají. Můžeme vidět všech 5 symbolů, takže podíváme se na první 4. Takže první se nám už zaktivoval, ten už máme tady aktivovaný, teď je tady druhý symbol, který připomíná... Je to nějaký propojení, já si myslím, že tyhle ty symboly budou mít co dočinění se sezónou 9 a tak nějak pomalu, ale jistě nám předpovídají, co by se mohlo v sezóně 9 dít. Ještě samozřejmě nevíme, jestli tady tato konstrukce mimozemského původu nebo kde se to tady vzalo, ale spíš to vypadá, že už to tady je od úplných dob začátku vlastně našeho světa, neboli byly tady dinosauři ve Fortniteu, já si teď nejsem jistý, ale pokud tady by, ano, samozřejmě tady byly dinosauři, našli se ty vykopávky. Už je to tady od útlého věku dinosaurů a všechno tady vybudovali mimozemšťani. No je to docela bláznivá teorie. Ale co? Máme tady tedy druhý symbol, do komentáře mi nezapomeňte napsat, co si o těchto symbolech myslíte. Já si myslím, že tohle celý bude nějaký třeba plazmový kanon, který vystřelí do nebe a něco sem přitáhne. Mohl by sem přitáhnout nějaký kus meteoritu, novou planetu, nebo cokoliv, co by mohl nebo bude vrtat do podzemí. Já už jsem teda tady pod tímhle tím byl, vím, co se nachází pod tím, v dnešním videu si to neřekneme. Pokud to chcete vědět, tak dejte like.
Jo, jakmile tady bude víc jak 1000 lajků, tak si uděláme video o tom, co se nachází tady dole vevnitř, nebo jak to vypadá pod touhle strukturou, vlastně jak to vypadá pod mapou. Takže dejte like a my se na to podíváme. Pojďme se bát na další symboly. Máme tady další symbol, který vypadá jako utíkající panáček. Tenhle ten symbol, mě to furt připomíná utíkajícího panáčka. Někdo z vás mi psal, že to vypadá, že v sezóně 9 budeme moc plavat. Je to docela dobrý, ale nemyslím si, že by tenhle ten symbol ukazoval na to, že budeme plavat. Je to reálný v tom, že by se mohl vlastně roztýct polárpík, že tenhle ten, dejme tomu, že to je plazmový kanon, by vyvolal takovou energii, že by nechal roztýct polárpík. Nebo si ještě myslím jednu takovou věc. Samozřejmě víte, že tyhle ty ruiny jsou ve vzduchu a dají se potom ničit. Mají asi nějakých 70 milionů jakoby damage nebo HP životů prakticky. Ale to neničíte tu ruinu, vy ničíte vlastně ten štít, ten štít kolem sebe má, je to nějaký pole jakýsi. A jakmile to zničíte, tak ona zapadne dovnitř a plesk, máte to aktivuje se tam. Vlastně tenhle ten, dejme tomu plazmový kanon, budeme tomu říkat plazmový kanon, nebo nějaký ten záhadný tunel. Já si ještě myslím, že tohle to celý nemusí být nějaká zbraň, ale může to být štít. Protože proč by ty ruiny kolem sebe měly nějaký štít, jo? Dejme tomu, že všechny se nabijou, protože já jsem jako malej hrál jednu hru, já si teď nespomínám na název, vlastně hráli jste tam za ženskou, za takovou holku a ještě jste měli mluvící prase u sebe, byla to strašně dobrá hra, jestli někdo víte, jak se jmenovala. Vlastně chránili jste takový maják, který vydával vlastně nějaký pole energetický, který vás hlídalo a tam lítaly nějaký ryby. Pokud někdo víte, jako lítací ryby, pokud někdo víte, jak se ta hra jmenuje, napište mi to do komentářů, já bych si to díš strašně rád zahrál, že já si teď nemůžu vzpomenout na název. Bylo tam ten maják, jo. Jestli se někdo pod něco podobného hráli, nebo jako, jestli si tu hru hráli, tak víte, o čem mluvím, tak mi to prosím vás napište do komentářů, protože úplně skvělá hra. Tam bylo něco podobného v té hře. Tam šlo o to, že vlastně to solární pole se, dejme tomu, aktivoval ten maják a udělal štít kolem té lokace. A mě napadlo, že tohleto může být taky, ale opravdu trošku větší štít. Takže jakmile se všechno nabije, energie se uspořádá uprostřed, vystřelí to do nebe a udělá to štít. Může to udělat štít kolem polárpíku, nebo teda kolem Loot Lakeu. Může to udělat štít kolem celé mapy, nebo to zase naopak může udělat štít jenom uprostřed mapy, tak nějak dejme tomu. Já bych si tipoval, že by to mohlo udělat nějaký štít kolem Loot Lakeu. A potom mi přišla nějaká katastrofa, protože samozřejmě my víme, že sopka nám začíná doutnat. A vypadá to, že sopka exploduje. Není tohleto nějaký štít, který se vytvoří kolem Loot Lakeu, nebo který se dokonce vytvoří kolem sopky, aby zabránil zničení zbytku mapy, nebo aby sopka nepoškodila určitou část mapy. Tohle je podle mě docela reálná, dejme tomu, teorie, kdyby vlastně tenhle ten, dejme tomu, plazma kanon, nebo co to vůbec je, negeneroval nějakou, nebyla by to zbraň, ale byl by to štít, který by třeba ochránil Loot Lake, anebo by dokonce by mohl ochránit sopku, aby nezničila sama sebe a aby nezničila naši část mapy, nebo aby nezničila prostě náš svět tady ve Fortniteu. Pojďme se tady ještě přesunout k těm dalším symbolům. Máme tady symbol, který vypadá jako... Vypadá to jako kdybyste roztrhli vlajku, jo? Jestli jste hráli Minecraft, tak samozřejmě všichni víme. Ale máme tady záhadný, opravdu ten nejzáhadnější symbol, což je ten pátý, který podle mě bude zde. A tenhle ten symbol nám ukazuje opravdu mnoho. Protože nad tím symbolem něco lítá. Takže je dosti reálný, že jakmile se tohle všechno aktivuje a tohle se otevře, tak z toho něco vylítne, bude to tady lítat nad tímhle s tím přístrojem a bude si to dobíjet energii, protože podle mě tenhle ten symbol nám ukazuje, že něco vnitř vylítne, bude to nad Loot Lakeem a začne se to dobíjet nebo něco generovat. Tohle za mě ukazuje tenhle ten symbol. Co tyhle ty symboly připomínají vám? Napište mi to do komentářů.
Samozřejmě budu rád, když tam napíšete a podělíte se o svůj názor. Já se teď skočím ještě podívat k sobce, Lutlejk necháme Lutlejkem, necháme to tady, ať si dělá co chce a jdeme k sobce. Ze sobky vychází kouř, pojďme se podívat do sobky, já si myslím, že my momentálně nic zvláštního nenajdeme. Samozřejmě, jak už jsem v jednom starším videu říkal, zde v sobce máme jakési momentálně neviditelné textury, ten kouř vychází odsaď a něco je 100% pod tím. Vlastně celkově týhle sobce se zase znovu budeme věnovat v dalším videu, protože teď už nám na to nezbývá čas, nemáme už prostě místo na tohle v tom dnešním videu, takže o té sobce si řekneme příště. Rozhodně v té sobce něco je, jsou tam nějaké textury, takže ta sobka, podle mě z té sobky něco, dejme tomu, jakoby vyleze, neboli něco v té sobce je a Lootlink to aktivovává. Může tam být jakýkoliv zařízení, protože si myslím, že by Lootlink sám o sobě neměl mít, dejme tomu, vlastně vliv na jakoukoliv přírodní strukturu, neboli celkově sobku. Samozřejmě Lootlink může vyvolávat nějaký impulzy, který prostě tuto tu sobku aktivujou, pohnou něco spod sobku a ta sobka celá exploduje. Ještě víme, že vedle sobky máme jakousi záhadnou místnost, která se nachází zde a vlastně vede sem dle podsobku. Tam taky něco je, ale tohle to všechno bude v dalším videu. No ale pro dnešní video už to bude opravdu všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet své kamarády. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. V dalším videu se můžete těšit, jak prozkoumáme tuhle sobku. A to bude ode mě pro dnešek opravdu všechno, takže já moc děkuji, že jste se dokoukali až sem. Uvidíme se u dalšího videa a zatím zdarek!